Děcka, jak se těšíte na pohádku? No! Tradiční velkolepá vánoční besídka základní školy ve Starém Podvorově opět nabídla kouzelnou pohádku. Tentokrát o Marušce a o 12 měsíčkách. Unikátní na besídce je, že do hrané divadelní verze pohádky bylo zapojeno všech 45 žáků školy. Každý rok hrajeme pohádku vánoční a tento rok to bude pohádka na motivy Boženy Němcové a je to pohádka o 12 měsíčkách. Kdo to připravoval? Scénář napsala paní učitelka Kučerová, vybrala role, dětem je rozdělila, s dětmi to nacvičovala, ale potom další věci měly na starosti i ostatní paní učitelky. Paní učitelka od prvňáčků měla na starosti tance s prvňáčkama a kouzla různé. Potom paní učitelka od páťáků měla na starosti tanec chasy, takže každý měl nějaký úkol. Jako předskokani celé hrané pohádky vystoupili děti obou tříd místní mateřské školy. Paní učitelky s nimi připravili vánoční pásma. Krásné svátky, moji milí, Vánoce jsou ticho chvíli, ten čas láska padá z nebe a ti máte kolem sebe. A pak už se rozevřela zelená opona na pódiu kulturního domu a pohádka o 12 měsíčkách začala. O tom, jaké byly přípravy na pohádku, jsme se zeptali hlavní scénáristky paní učitelky Martiny Kučerové. Jak je těžké sestavit takovýhle scénář? No dost. V první řadě musí být myšlenka. Potom musí ta myšlenka se spojit s tím, jestli vůbec na to máme děti, které by nám dokázaly tu pohádku zahrát. Takže někdy se stane, že je myšlenka, která se realizuje třeba až za 2 roky, až nám děti dorostou. No a většinou to vzniká už někdy v květen, duben, ta myšlenka. Přes léto se tak nějak na tom pracuje. Zhruba asi měsíc trvá zpracovat ten scénář do takové té finální podoby. No a samotný nácvik potom asi 2,5 měsíce s dětma. Má tady ta pohádka o 12 měsíčkách, má nějaké speciální poslání? Tak určitě navodit tu vánoční atmosféru, je to krásná pohádka vánoční a tím, že je to předvánoční pohádka, tak jsme chtěli vlastně hlavně navodit tu atmosféru té zimy a těch Vánoc. A mě teda hodně překvapilo, že opravdu všechny děti z celé školy se zapojují a všechny hrajou. Kdo vymýšlel ty kostýmy, zháněl a tak dále, museli se zapojit i rodiče? Tak ono je to opravdu těžké, protože ten scénář jednak je námět, nápad podle knižní nebo filmové podoby. A já to potom s děvčatama musím zpracovat do takové podoby, aby jsme ty děti všechny zapojili. To znamená přehodit role, místo rychtáře máme rychtářku. Potřebovali jsme domyslet nějaké zpěvy, tanečky, kouzlíčka a podobně, aby jsme právě zapojili všechny ty děti. Takže to není jenom, že se vezme pohádka, udělá se scénář, ale my ho vlastně dotváříme kreativně potom dál, aby jsme zapojili všechny ty děti. No a v hudebkách se nacvičují písničky, v tělocviku tanečky, ve výtvarném kroužku ve výtvarkách se dělají scény, no ale jinak samozřejmě se šíjí kostýmy, vytvářejí se scény mimo naši pracovní dobu a je spousta rodičů, kteří nám třeba pomohli se zháněním kostýmů, rekvizit, ale letos se teda toho spousta sama vytvářela, že paní učitelky šily doma po víkendech, aby se to všechno zvládlo. Teď víte, že je zima. Kdybych teď sehnala fialky, no tak je vyhrát někde kostýhem. A nebo víš co? Vem si tu svoji herku a jeď si ji taky ne. Nají! Jo, jo. Má tady vůbec někdo rozum? Jak je vidět, tak i děti se do svých rolí opravdu ponořili a snažili se podat ten nejlepší výkon. Pohádka měla nápad, fantazii, vtip a hlavně obrovské množství textů, které se děti museli naučit. Je vidět, jak je kolektivní nadšení nakažlivé a že si to pak užívají všichni, včetně rodičů. Já bych na závěr chtěla strašně moc poděkovat
svým kolegyním, že jsou to úžasné holky, že to není pohádka, není o jednom člověku, ale o celém realizačním týmu. Právě přes všechny ty paní učitelky a pomoc těch rodičů. Dokonce letos i pan farář se zapojil, který nám půjčil nějaké rekvizity. Já bych chtěla prostě poděkovat všem, kteří nám pomáhali, protože to není o jedné osobě nebo o dvou osobách. Je zatím z práce strašně velké spousty lidí. Takovéto kompletní divadelní představení se jen tak nevidí a opravdu klobouk dolů všem, co se zapojili do příprav. A když je to vánoční pohádka a blíží se konec roku, nesmí chybět přání paní ředitelky Sylvie Foltýnové. Všem dětem bych přála, aby měli krásné Vánoce, aby měli pod stromečkem to, co si nejvíc přáli, a hlavně, aby měli radost, aby si trošku odpočinuli a zase se na nás těšili v tom lednu. A všem zaměstnancům školy bych přála, aby ten měli krásné Vánoce, klidné svátky, taky aby si odpočinuli a hlavně, aby ten další rok byl lepší než tento. Co je zase tohle? Tu je pěs, kdo to má poslouchat? Ty zračí ten tvar. Pidulko, počkej, Pidulko.